Míšo, No? já jsem něco si chystala jako na balkóně. Něco jako, že bychom prostě něco udělali a já jsem přijistala něco, co by bylo jako, že budeme hrát na balkóně něco, tak já jsem přichystala, tak OK. A že se si... Takže tady přichystala, Nina, co tady je? No, co tady je? OK, takže